je dobrý sluha, ale zlý pán. O platební morálce Čechů si budu povídat s Monikou Hrušovou ze serveru FinCentrum. Dobrý den. Dobrý den. Kolik Čechů má problémy se splácením dluhu a vlastně o jakém dluhu, protože se dá počít na hodně věcí, se vlastně bavíme? Momentálně podle České národní banky je podíl nesplacených úvěrů kolem 5%, ale podle nedávného průzkumu má vlastně obecně problémy se splácením zhruba 15% Čechů. Jak vypadá ta statistika z porovnání třeba s ostatními zeměmi v rámci regionu? Překvapivě na tom nejsme úplně špatně. Větší problémy se splácením mají například Slováci nebo Maďaři a právě naopak těmi nejlepšími spláceči jsou právě Poláci. Jaké jsou ty hlavní důvody, proč se člověk dostane do té platební neschopnosti jako fyzická osoba? Například může to být dlouhodobá nemoc, nebo ztráta zaměstnání, anebo právě to, že si člověk špatně spočítá to, na co si vlastně může půjčit. Takže se často člověk dostane do dluhu ne vlastním zaviněním. Jak se z toho dostat ven a kdo mi může pomoct? Pomoci právě mohou například různé poradny při finanční tísni. Je třeba například Asociace finančních poraden, které pomáhají klientům bezplatně řešit různé problémy se splácením. A tam právě je problém s tím, že je mnoho jakoby agentur, které nabízejí oddlužení, ale v podstatě za nějaký úplatek, ale v podstatě odlužit vás může jenom soud. Má to zadlužování takzvanou svoji sezónnost, kdy se lidi víc zadlužují a kdy naopak méně a potom, kdy teda mají problémy se splátkama? Určitě stále jsou problémové Vánoce. Lidé si hodně půjčují právě na vánoční dárky nebo na štědrovečerní večeři a potom v lednu žádají různé splátkové společnosti o další úvěry anebo právě o odložení splátek. Když člověk pustí televizi, tak všude slyším slovo konsolidace půjček a splátek. A láká mě banka, pojď ke mně, ušetříš 500 na tvých půjčkách, zkonsoliduj. Je to tak výhodné? Prostě přejdu k jiné bance, ušetřím peníze a méně zaplatím na svých dluzích? Konsolidace je určitě zajímavý produkt, ale já z osobní zkušenosti bych každému doporučila, aby si i tento produkt spočítal. A tak určitě ne každému se to vyplatí a ne všichni ušetří tu 500 měsíčně. Ale právě naopak někomu to opravdu může pomoci. A na co se podle vás nyní vyplatí nejlépe půjčit? Určitě se vyplatí vzít si hypotéku a půjčit si na bydlení. Nemá smysl si půjčovat například dlouhodobě na dovolenou nebo na vánoční dárky. Co se ještě vyplatí, je určitě leasing, pokud nemá člověk hotovost, ale zase je výhodnější než spotřebitelský úvěr. O dluzích jsem si povídal s Monikou Hrušovou z FinCentra. Děkuji. Děkuji, nashledanou.